Takže takové ty kaluže a takový, tady ty laguny, že se udělali tak pomáčení, že vůbec, když klesne teplota na 25, setní se, tak nemůže vůbec už zvolnit. To tam jezdí autama, stříkají tam jako nějaký ty jedy a tak, no, ale to mi se nemožili. No, ty to a teď se zasekla červená.